Tak, protože my tady máme i občany, já musím končit totiž, my jsme se tak zasekli. Pojďme, prosím, vy řekněte, vy jste měl chřipku, víte? Jméno Vondřich, jsem děda o 4 vnuček a byl jsem, je mi 73, byl jsem očkovaný proti chřipce jako státní zaměstnanec dříve a chytil jsem tak hroznou chřipku, že mě trvalo více jak půl roku, než jsem se z toho vykřesal. Ale to, co tady ještě nebylo řečeno o informovanosti rodičů, je to, že vlastně Česká vakcinologická společnost si zaplatila propagandistickou kampaň vzdělávání novinářů, aby ovlivnila veřejné mínění jednosměrně, jednostranně. Bohužel toho projektu, té kampaně se zúčastnilo 16 novinářek i z veřejnoprávních institucí, tak já musím jako je říct, Česká že já televize, o ničem takovém nevím ČTK ani... a Český rozhlas. Tak je víte to, co, to je, taky, to je pane Vondřicho, počkejte, ale to je velmi silné obvinění, máte na to nějaké mám písemné to důkazy, důkazy? Protože, jo, protože já můžu říct, že... která vlastně ten projekt na objednávku ano. České vakcinologické společnosti vytvořila, za to dostala první cenu v české tak, ceně PR. Pane Vondřichu, já říkám, je tady, máte slovo, můžete tady svobodně říkat názory. Jo, já o takové věci nic proto, nevím, aby si ale veřejnost víte co? Uvědomila, že to, co čte v médiích hlavního proudu, je jednostranná informace ano, tak, dirigovaná českou společností. Tak, pane profesore, stručně, já bych té chřipce, ano. Jako, kdo to objednal? Já jsem předseda té společnosti, nevím o tom a já jsem to neobjednal, teda to vám garantuju. Podívejte no, se tak vážně, opravdu, máme, tam existuje. Pane Vondřichu, máme tu chřipku, pane Pilaře. Jako já jsem objednatel. Už 4 roky očkovaný proti chřipce.